se dívám na dívám na moje rukavy. Můžeš se dívat na kameru? No, tak je, to je já, já se dívám na ten východ slunce. Já se dívám na to oko. Unikuji. Nozový východ? Unikuji. Na oko se dívejte. Ne. Na pana to je oko pana Pochopa, není to rohání.